Yeah.
ten šel přes boudu. Tady se něco dělo, ale v cíli jsou a to je základ. Tady se závodilo až do úplného konce. Za něj Pokorný, Jiří Skořepa. 44. ročníku Rally Český Krumlov. No my jsme se snažili trošičku zrychlit, ale bohužel jsme špatně obuli a vyplo se nám to z rukou a strmy tam byly takový. No. Ale aby to jako dopadlo, jsme v cíli. Jsme šťastní, že jsme tady. A my teď přivítáme prostě do Čechu.